Ahoj, já jsem Martin. Jak jsme slíbili v prvním videu, dneska si ukážeme nové BDP. Tady vidíme večeři a snídaní, oběd jsme už snědli v prvním videu. Vychází to z celkem dlouhého výzkumu vojenských specialistů a hlavně ze zástupců a i z řad vojáků, od speciálů po piloty a tak dále. Takže je to fakt šitý na míru českým vojákům a je to zatraceně dobrý. Když to porovnáme se starým BDP, který mám náhodou tady, tak je to obří krabice plastu, kterou si teďka otevřeme. Takhle to vypadá. Výhoda v tom je, že toto je celodenní dávka. To znamená, najdete tam vše na celý den. Jediná velká nevýhoda je, že jsou tam prostě konzervy, které jsou těžší. Novinka je, že jídlo je konečně zdravý, vyvážený a snadno stravitelný. Je tam až 125 kombinací různých jídel, dá se vyhovět celiakům, takže to bezlepkový, jsou tam i vegetariánské jídla. A jdeme se podívat dovnitř. Tady na těch piktogramech vidíme, že jedna ta dávka nám vydrží na 4 hodiny. Uvnitř je i lžička, která už je dřevěná, takže následujeme ekologické trendy. Tak, klasická hygiena, ubrousek, máme tady i někde, tady máme i vlhčený ubrousek. Jsou tady klasické plátky, kukuřičný a grahamový. Tady máme obídek, uzené maso s rachou kaší a nějaké žvíkačky. Tady máme cizrnová gulášová polévka, instantní. Chtěli jsme vymýšlet už vymyšlené a proto jsme se inspirovali v emáričkách, kde prostě máme chemický ohřívač, kde se jednoduše odtrhne prostě vrch, nalije se trošičku vody, myslím, že maximálně 5 deci, a jakmile se to dá do vodorovné polohy, začne se vařit, což si teďka ukážeme. Zkontrolujeme si rysku, není dobrý to překročit, je to i zbytečný. Tak, vezmeme hlavní jídlo, vložíme, tak a přeložíme. Tady máme takovéto lepítko, kterým si to i chytneme a zavřeme. Tak a čekáme. Krásně vře. Zhruba za 6 minut můžeme bašit teplé jídlo. Zkoušeli jsme to a ten magnéziový ohřívač zvládne tu vodu udržet ve varu až 42 minut. To znamená, že těch jídel můžeme udělat více. Ještě stále vře voda a ohřívá se už druhé jídlo. Hrachovou kaši už máme hotovou. Je to vřelý jako blázen, takže na to je skvělá tady ta papírová taštička. Tam si to nasuneme krásně, takhle si to pěkně držíme, už nás nepálí a můžeme baštit. Je to výborný. Děšci. Přikousnu si k tomu ten kukuřičný plátek. Co to k tomu hodí, jak můžete vidět, je tam krásný maso, krásný kusy masa. Jo. A je to fakt dobrý.